Když jsem spolu s vámi poslouchal dnešní pořad Stopy fakta tajemství, tak jsem si uvědomil, že jsem hodně rád, že se mi podařilo v rozhlasovém archivu najít ještě i ten slíbený zvukový bonus, protože ten nám umožní, abychom se s Hugo Haasem dnes v Českém rozhlase 2 Praha v Pestré sobotě rozloučili opravdu s úsměvem, s humornou vzpomínkou, protože on skutečně dokázal rozdávat humor a radost i v tom roce 1963, když se uskutečnila jeho cesta z Vídně do Prahy po 25 letech. V rozhlasovém archivu se z toho roku 1963 dochovalo několik autentických zvukových dokumentů. Hugo Haas nám ledacos řekne z toho, co jsme slyšeli svými vlastními ústy, ale taky se dochoval záznam, když se chystala teprve cesta Huga Haase do Prahy. Herec a publicista Karel Pech tenkrát ke Zdeňku Štěpánkovi vzal svůj přenosný magnetofon, řeklo by se reportážní magnetofon, a učinili spolu takový experiment. V té době to nebylo běžné zaznamenávat na pásek telefonní hovory, a tak připevnili několika gumičkami ke sluchátku mikrofon toho magnetofonu a zatelefonovali do Vídně Hugo Haasovi, aby si potvrdili, že skutečně přijede a kdy přijede a jak se to všechno odehraje. No a ve stanovený čas čekali Zdeněk Štěpánek a Karel Pech na to, až se jim ohlásí telefonní spojovatelka. 2161? Ano, ano. Máte tady vaši výzvu Vídeň. Děkujem. Haló. Haló. Kdo tam? Hugo, to jsem já. Kdo? Štěpánek. Zdeněk? Ano. Dostal je blízko. Já už jsem dostal tvůj lístek. No. Takže je všechno zařízený. No a kde? Falkronu. Falkronu? Ano. Já přijedu v sobotu odpoledne 1:30 a moc se těším, a jakmile přijdu do hotelu, tak tě zavolám. Já budu na nádraží. No ty seš milej. No, no to se těším. A v neděli si vyšetří v poledne na oběd. To u nás, jo? Pane režisére, tady je u telefonu Karel Pech. Jo, pane Pech. Já poslouchám na druhém sluchátku. Mi bude tam čekat krom Zdenka ještě několik herců z Národního divadla. No to se moc. A taky tam bude kameraman. Ale oni by tam bývali přišli všichni, víte, ale vy přijedete tak nešikovně. Protože my máme odpolední představení, v kterým hraje asi 40 herců, víte? Tak tam na vás bude čekat Zdeneček a ještě někdo možná. A taky si vás tam nafilmujou. A 16. listopadu odpoledne číhal televizní štáb na ty, kdo jdou vítat. Jsem tak nadšenej, že nevím, co bych udělal. Já jsem prostě dojmutej k slzám. Po čtvrtstoletí se vrátit není integrace. Člověk si nemůže nic vymýšlet, nemůže se soustředit na nic, je prostě jenom rozčílený. A měl jsem šílenou radost, že vidím tolik drahých tváří najednou. Na koho se podívám, to je ale hezký, jako na koho z vás se podívám, tak vždycky si vzpomenu na nějakou legraci. Humor a legraci sebou tenkrát v roce 1963 Hugo Haas do Prahy skutečně přivezl, protože krom toho jeho posmutilého bloumání po divadlech a přemýšlení o tom, jak to tam kdysi vypadalo a jak to tam je dneska, se také uskutečnila debata, jakási beseda s diváky v divadle, která byla zaznamenána pro rozhlas, a ta nahrávka z roku 1963 se dochovala. Já vám z ní pustím alespoň úryvek, který opravdu stojí za to. Hugo Haas tenkrát byl vyzván, aby vedle jiného vyprávěl taky o tom, o čem jsme malinko slyšeli v pořadu Stopy fakta tajemství, ale ne přímo od něho. Totiž jaké to je, když se český herec najednou ocitne tváří v tvář cizímu prostředí. Jaké to vlastně je, když je herec přesazen docela někam jinam? Tak v prvé řadě bych vám chtěl říct, že pro herce ztratit řeč je asi jako když pianista jde do světa, useknou mu ruce a někdo řekne, zahrajte nám. Ztratíte řeč a máte najednou dojem, že jste začátečník, že nemůžete vůbec nic. Takže řeč je váš projev. Pro mě to ze začátku bylo hrozně těžké samozřejmě a někdy jsem si musel moc dávat pozor, abych vůbec se z toho dostal, z těch situací, ale páč herec má v sobě vitalitu a drzost samozřejmě taky, tak jsem vždycky jako proplul, někdy jsem opravdu nevěděl. Pamatuju se, že jsem v Paříži se naučil roli do filmu, velkou roli, těžkou roli. Hrál jsem 5 charakterů, špiona.
a že jsem se učil celý noc. A potom jsem přišel do ateliéru a režisér řekl, my jsme tuhle scénu změnili a máme nový text na to. Já jsem byl úplně zoufalý, tak to napsali, ten nový text, na takovou velkou tabuli a udělali takový záběr na mě, aby to nebylo vidět, že to čtu, a já jsem se snažil číst ten text a přitom jsem starou rutinou a tak dál to zamaskoval, aby nebylo vidět, že se to teprve učím. A pak, když jsem přišel domů, tak jsem se musel Bibinky, svojí ženy, zeptat, co jsem vlastně říkal. Tak jsem vůbec nevěděl a ona mě to potom překládala všecko, co jsem vlastně řekl. Tak si představte, že to nebyla žádná legrace. No a sotva jsem se trošku naučil francouzsky, tak jsem přišel do Ameriky a tam to začalo taky. Zase jsem se musel přehrát na jinou řeč. Mistře, když už jsme u toho divadelního vystupování v New Yorku, tak vy jste také hrál v Brechtově Galileovi. Nás by samozřejmě zajímalo, jak jste se v té roli, kterou jste hrál, cítil Brechtovi. Zejména je jistě pozoruhodné, že to režíroval sám autor a že tedy jste měl jaksi příležitost vytvořit tu postavu z autentického pojetí autorovy koncepce. Já myslím, že to je jedna z mých nejhezčích vzpomínek, protože divadlo přece jenom byl vždycky můj svět, i když jsem dělal hodně do filmu a hlavně do filmu, tak jsem se vždycky dobrovolně vracel k divadlu. Ani jsem to nemusel, ale vždycky jsem zase přišel zpět k divadlu a byl jsem snad jeden z mála filmových herců, který se vždycky jako chtěli dostat zpátky. A když mě nabídli papeže Urbana VIII., ačkoliv jsem si uvědomil, že je to velký skok od načarac, tak jsem... tak jsem to přijal s velkým zájmem a těšil jsem se hlavně, že budu hrát s tak vynikajícím hercem, jako byl Charles Laughton. Charles Laughton byl obrovský herec a nejenom to, že byl obrovský herec, on byl úžasně lirický člověk. A já se pamatuju, že byl dojemný, tak skromný, že například já se pamatuju, že z kritiků, jeden z těch kritiků napsal něco tak trošičku špatného o něm a on na bibinčině rameně vzlikal a plakal jako malý chlapec, protože mu bylo líto, že někdo něco o něm špatného řekl nebo napsal. On byl opravdu neskažený. No a Bert Brecht byl moc milej, zajímavý člověk a je takový ustrašený, páč jeho žena byla basistka, taková, víte? A on tam seděl vždycky. A on tam vždycky seděl a jenom tak měl takový vyjevený obličej a vždycky říkal, pojď jít trošičku doleva a tak. A on pál, nechlo být. Tak on zase umlk. Ona to režírovala vlastně tím, že vždycky ho okřikla. Ale bylo to přece jenom krásné představení a já na to vzpomínám ohromně. Pak taky vzpomínám na jednu věc, která byla krásná. On neuměl řídit vůz a já jsem neuměl řídit vůz. A naše manželky vždycky pro nás přicházely po představení. Jeho žena Elsie Lanchester a moje žena Bibinka. Tak jednou, že jsme byli po představení trochu dřív, a lidi odešli a herci odešli a světla zhasla, my jsme stáli před divadlem úplně jako dva kluci, když je po škole a maminky nepřišly pro ně a oni nevěděli, co vzpomínali. My jsme tam stáli, my jsme se drželi za ručičky strachem. Na ulici už byla tma všude, až nakonec najednou se ukázalo světlo. To je moje paní. Byla to moje paní. Ale my jsme se šťastně dostali domů, ale na to nezapomenu, protože jsme, bylo to strašně takový dětský, jak maminky na nás zapomněly. Jak jsme tam stáli, bylo to moc, moc hezký. Tak to byl úsměvný úryvek záznamu z roku 1963, záznamu besedy, na které vyprávěl Hugo Haas, který tenkrát po 25 letech navštívil Prahu. Jak jsme ostatně slyšeli v dnešním pořadu Stopy fakta tajemství, a toto byl ten slíbený malý bonus, jakási tečka za tím dnešním vydáním.